Nezbývá vás skoro žádný čas, předpokládám, že... V 16 vyhodí. 6? Tak v pořádku. Takže 6-5, já se pokusím být stručný, protože jsem si to připravil poměrně delší. Vzhledem k jakýmsi projektům, které jsme na Ukrajině realizovali. Já bych si dovolil nejprve, i když už tady Tomáš o tom mluvil, o podstatě chemických problémů, tak bych se přesto pokusil velice rychle pár slajdů, jakási věda na pozadí. Jo? My jsme vlastně svědky toho, že v prostředí dlouhodobě máme neuvěřitelnou směs chemických látek. Tomáš to zmiňoval, nejrůznější degradační produkty. Nevíme prostě, jaké to má vlastnosti, nevíme, co nám to dohromady dělá, nebo co to může dělat. Tady máte problémy, kterými se zabýváme jenom z pohledu ovzduší. Zase není smyslem, abych to tady vykládal, ale v každé té bublině máte nějaký chemický problém toho, co jde do ovzduší, někam se může dostat a jaké jsou s tím spojeny zdravotní problémy. Když si představíme ten válečný konflikt, tak to, co jsme měli tady, tak je najednou tisícinásobně intenzivnější. Tohle není Ukrajina, tohle jsou hořící pneumatiky na hranice Palestiny a Izraele. Uměle vyvolaná zeď, která je plná nejrůznějších toxických látek a samozřejmě slouží jako velmi vážný, nebo bude velmi vážným problémem pro budoucnost. Takže podívejme se velice stručně na to, co to znamená. To, co jsme viděli v těch bublinách, tak byly jednak částice, které se nám do ovzduší dostávají třeba při těch požárech. A bylo to spousta chemických látek, které se na to v tom ovzduší mohou nabalovat, ať už z těch původních zdrojů, anebo to, co nám vlastně v tom ovzduší může vznikat a co se může dostat zase potom zpátky na zemský povrch. Čili máme nějaké částice v plynné fázi, vytvoří se nám atmosférický aerosol jako nepřeberné množství nejrůznějších problémů až po možný dopad na klimatické změny. My se dostáváme do situace, že vlastně při těch nejrůznějších, především spalovacích procesech, chemických procesech, což zase ten válečný konflikt mnohonásobně urychlí, nám vzniká velmi rozmanitá směs, kterou představuje ten atmosférický aerosol. Něco se nám tam dostalo primárně, něco nám tam vzniká, něco nám mění vlastnosti atmosféry a to všechno, i když Mirek říkal, že vlastně to nebude o člověku, tak já to vlastně budu směřovat k tomu, co z toho vyplyne pro tu válku nebo poté jako důsledek té války především pro lidskou populaci. Takže tady máte jeden z největších problémů a to je to, že na ty částice, které nám při tom spalování vznikají, k tomu si přidejte obrovské množství prachu z demolice. Máte města, která lehla popelem, prostě spálená země, takže máte velké množství prachu, na který z důvodu vzniku těch částic nám mohou vázat tady ty zmiňované polycyklické aromatické uhlovodíky, což jsou velmi silně nebo velmi silné chemické karcinogeny. Další problém je v tom, že kdykoliv hoří cokoliv organického za přítomnosti chloru, tak mohou vznikat tedy ty takzvané dioxinové látky, polychlorované dibenzoparadioxiny a dibenzofurany. Látky, které se na nic nepoužívají, ale vznikají při neuvěřitelným množstvím procesů chemických, spalovacích a dalších. Máme spoustu látek, ze kterých mohou při tom spalování vznikat. Máme, když spalujeme něco ve spalovnách, máme nějaké optimální podmínky, abychom to eliminovali, ale samozřejmě při jakémkoliv volném hoření nám může vznikat směs nejrůznějších polyaromátů a jejich chlorovaných analogů. To všechno je ve vzduchu a to všechno může mít nějaký zdravotní dopad. Protože uvědomme si zase, že my se chráníme toho, tomu, že řekneme, evropské ovzduší je znečištěné tak, že nám ročně zemře v Evropě 1 000 000 lidí, což je úplná pitomost, protože my vůbec nemáme příčinnou souvislost, my to jenom odhadujeme, že nám umřelo tolik a tolik lidí na nějaké inhalační problémy. Ale rozhodně nemáme to spojeno s nějakým konkrétním zdrojem. Ale tady víme velmi, že vlastně to, co při tom spalování, při tom válečném konfliktu vzniká, tak je samozřejmě zdrojem těchto látek. Ten problém vidíte, že cokoliv volně takhle hoří, nebo ten válečný konflikt, tady už kromě té Palestiny máte také hořící rafinerii na Ukrajině, a dostáváme se k tomu, jak se to vlastně řešilo.
My jsme se dostali na Ukrajinu tak, že jsme vlastně byli naše centrum zodpovědné nebo realizovalo vlastně takzvaný národní implementační plán Stockholmské úmluvy pro Českou republiku v roce 2004. A poté asi ve více než 20 zemích a podílíme se teda na jeho nové verzi na Ukrajině. Ta Stockholmská úmluva se zabývá látkami, které všechny byly velmi užitečné. Když se zeptáte, jakou chemikálii považuji za jednu z nejužitečnějších, tak to bylo DDT, které prostě má, ale současně s tím je spojena řada problémů. A tady máme, něco jsme vyráběli, něco jsme záměrně vnesli do prostředí, něco se nám tam dostalo z nějakých procesů, něco nám zůstalo po té, co jsme to zakázali a máme spoustu kontaminovaných míst. Čili tohle všechno řešíme a stojí to miliardy, abychom se zbavili jenom tohohle jednoho problému. A samozřejmě, když nám takový sklad do toho buchne dělostřelecký granát, tak to hoří a pochopitelně ta kontaminace je o něčem úplně jiném. Takže ta Stockholmská úmluva si připravila takzvané národní implementační plány, kde každá země má říct, co bude dělat. Ukrajina si připravila první verzi v roce 2004, bylo to schváleno vládou v roce 2007 a na základě toho bylo vlastně zhodnoceno, co v té Ukrajině, mám takové zvláštní a do dneška nevím, jestli je v Ukrajině nebo na Ukrajinu. Prostě já říkám na Ukrajině trvale, ale asi to bude v Ukrajině, jako v Česku, v Ukrajině, já nevím. Tak na Ukrajině prostě. Ukrajinu vidíte, tady její regiony, což je docela podstatné, protože ta průmyslová část a problémy s tím spojené, tady máte třeba zemědělské sklady, které byly identifikovány v tom, kolem toho roku 2003. Část v takovémto stavu. Nenadáváme ovšem Ukrajině. Stejný, jak se tomu slušně česky říká, nepořádek, byly třeba ve spolení na Ratovice zmiňované a v jiných místech i na našem území. Takže Ukrajina si udělala v této vlně první inventuru a vidíte, že v podstatě pokud je o ty pesticidy, tak všude byly nějaké desítky, stovky, možná i jednotky tisíc tun nespotřebovaných těchto látek. Z důvodu času. Další problém, který Stockholmská úmluva řeší a který je z pohledu válečného konfliktu mnohem významnější, jsou náplně transformátorů, kondenzátorů, hydraulických systémů, tepelných systémů, kde se používaly polychlorované bifeny. Těch se celosvětově vyrobilo zhruba asi 1,7 milionu tun, jenom v bývalém Československu skoro 25 tisíc. A tady vidíte vlastně důsledek jednoho z válečných konfliktů, o kterém se ještě velmi stručně zmíním, a to je balkánské války. Tady vidíte už sběr těch transformátorů. Takže to je záležitost, která na té Ukrajině se také dělala. V tom roce 2004 to byl jakýsi hrubý odhad, kde co máme, protože transformátory potřebujeme a musíme přemýšlet o tom, že když zakážeme polychlorované bifenyly, musíme vymyslet tu náplň. Protože bez toho nemůžeme rozvádět elektrickou energii. Čili my to musíme podchytit a následně nějakým způsobem charakterizovat. Tady vidíte, že v té době oni odhadovali zhruba tedy nějaké jednotky tisíc tun těchto látek. Byl to hrubý odhad, nebylo to úplně tedy přesné, protože se neměřilo, jenom se odhadovalo. Paradoxně je v tom, jak jsme říkali za socialismu rádi, co je v Rusku bordel, pardon, nemá se to používat na přednáškách, ale starší generace si tenhle slogan jistě pamatuje, tak pochopitelně v žádném státu na světě v podstatě nemáme přesnou evidenci, co kde máme. Ty výrobní štítky jsou zrzají, to neuvěřitelné, jo? Ale vůbec nevíme v podstatě, kde co je možné. Tady vidíte, že v té době odhadovali, že mají 1000 transformátorů, zhruba tedy 2000 tun polychlorovaných bifenylů, množství kondenzátorů a v podstatě znečištění ovzduší, kde nám vlastně vychází zóny toho konfliktu. Tady vidíte průmyslové zóny na tom východě, Luhansk, Donbas a další, kde vlastně byla soustředěna metalurgická výroba toho bývalého Sovětského svazu. Ještě je dobré si uvědomit, co se málo mluví, nebo co se málo říká. Centrum celé řady průmyslových odvětví bylo na Ukrajině. Centrum toxikologického výzkumu byl Kyjev. Centrum raketového průmyslu vývoje raket byl na Ukrajině. Čili tady je
zájem nejenom tedy to, co se vlastně jako o tom běžně mluví, ale také řada problémů, které se dodnes vyskytují. My jsme se vlastně dostali ke konkrétní spolupráci v roce 2015, kdy Stockholmská úmluva prostřednictvím té implementační agentury UNIDO začala realizovat detailní inventuru polychlorovaných bifenylů, především v těch velkých transformátorech na Ukrajině. A zjistilo se, přeskočím ty pesticidy, že v podstatě ten aktuální odhad proti tomu roku 2003, v tom 18., když jsme ten projekt ukončili, jsou tady tato čísla. Tady jenom příklad tedy té Doněcké oblasti, to samozřejmě bylo pro každou tu oblast, tady jsou celková aktuální čísla. Tady vidíte, že těch transformátorů bylo 1425 jenom během tohoto projektu identifikováno jenom v energetickém sektoru, jenom v metalurgii. A když si zase vezmeme konkrétní příklad, tak většina toho byla právě v těch průmyslových oblastech na východě. Tady snad jako na to, co zmiňovala paní ministryně, když jsme tu inventuru dělali, tak vlastně tehdejším vedoucím odboru životního prostředí Dněpropetrovské oblasti byl pan Ruslan Strelec, což je současný ministr životního prostředí, a jeho náměstkem je v současné době Evgenij Fedorenko, což byl vlastně můj partner jako v realizaci toho projektu. No a návazně na to pokračoval další projekt, kterým naše centrum na Ukrajině realizovalo, a to byla jakási aktualizace toho národního implementačního plánu, vzhledem k tomu, že ta Stockholmská úmluva mezi tím přijala asi 12 nových látek, především zase průmyslového charakteru. Bohužel, než se to nachystalo, tak do toho přišel covid, uzavření hranic a zatím to tedy leží. A teď se podívejme vlastně na tu situaci. Bylo to tady zmiňováno, čili já si to volím to zase velmi stručně přeskočit a jenom ukázat některé souvislosti. Tady máte Rubižnoje v Severodoněcku. Tohle všechno ta chemička vyráběla. Byla totálně zničena, tady vidíte její stav. To je samozřejmě totéž, jak zase se o tom nemluví, jak to bylo na tom Balkáně. Zničení srbské infrastruktury bylo o tom, že z Chorvaty byli jednotný dlouhodobý jeden stát, takže samozřejmě se vědělo, kde co je. Tady je to totéž, Rusové vědí, kde co je. To znamená, pokud se něco ničí, tak je to naprosto cílené. A vidíte, že ta výroba zase byla velmi rozmanitá z tohohle pohledu. Tady je další projev, Severodoněc a zase ten zmiňovaný Azot. No a Lysychansk, což byla velká rafinérie. A v neposlední řadě teda metalurgický provoz, ten známý Azovstal, Mariupol. Všechno to, co tady vidíte, je systematicky úplně zničeno. Ty fotky jsou poté. To znamená to, co jsem zmiňoval, obrovské množství demoličního prachu. A ty lidé žili v tom kouři, v tom dýmu, co tam byl. V tom Azovstalu bylo 76 transformátorů s polychlorovanými bifenyly. To množství dioxinu, který vzniklo, přitom když to hořelo, si nedovedeme představit. To, co se tady mluvilo o tom Vietnamu, kde to byla součást toho Agent Orange, tak tady je to přímý vznik ve spalovacích procesech spolu s celou řadou látek. A ty lidé, kromě válečného stresu, žili v tom, kde tom dýchali, protože neměli kam utéct. Že něco z toho šlo do Ruska nebo někam, to je v tuto chvíli jedno, ale každopádně ty zdravotní dopady si myslím budou nezanedbatelné. No a poslední ještě teda zmínka k tomu, my jsme vlastně dělali válečné souvislosti také v tom Balkánu, na Balkánu, v Arménii, v Čečně a v dalších zemích. A tady je jeden z projektů Evropské unie, který jsme měli, takzvaný APOVSBAL, kde jsme řešili vlastně důsledky balkánských válek. Ale to byly důsledky zhruba 2-3-4 roky poté. Začalo to 2002, čili 3 roky po Kosovu a Srbsku a 10 let možná po Chorvatsku a tak dále. Čili ten konflikt samozřejmě byl ze spoustou diskuzí a spoustu problémů. To, co se tady někdo ptal, nevím, jestli Míla, na ty údaje kolem teda toho okuzeného uranu. V letošním roce byla velká konference národní, kde Srbové zhrnuli všechny ty data, které jejich lékařské instituce mají.
Takže je o tom poměrně dost údajů, ale musíme to brát zase s jistým aspektem prostě, řekněme, demagogické, nacionalistické povahy srbské. Říkám to, protože jsem částečně Srb. No a tady je potom ten projekt. Čili toto je ovšem projekt, který možná v Ukrajině budeme realizovat kolem roku 2030, pokud to dobře půjde. Kdy budeme mít jasno, že to je odminované, protože taky to tady zmiňoval, nevím, jestli Mirek, že vlastně ta Bosna je třeba do dneška zaminovaná. Tam se to území bylo úplně totálně zaminované a tady minují obě strany. To znamená, jak Rusi, tak Ukrajinci, když brání tu svou pozici, tak zaminovávají. A zaminovávají třeba cíleně pole. Čili, že ty pole budou rozstřílené plný munice a další, to je prostě problém do budoucna, který bude. My jsme se vlastně snažili připravit s kolegy, které tvořili vlastně ty týmy, se kterými jsem spolupracoval, návrh jakési společné aktivity, jakési pomoci tady s tou inventarizací. Což je zatím jenom takový surový proposal, který byl projednáván s Ruslanem Strelcem a s dalšími. Nevím, co se z toho vyvine, protože to musí samozřejmě dostat nějakou řádnou formu a může to být zaměřeno na několik důležitých aspektů. Jeden, pokud chceme dělat nějakou inventuru, tak především potřebujeme historickou paměť. Protože pokud něco bude, tak potřebujeme vidět, co tam bylo, kdy se to zničilo a podobně. To ovšem není teď, že jsme přišli my chytří z Česka, že to budou dělat. Zhruba 200 lidí na Ukrajině na tom velmi intenzivně pracuje a samozřejmě je to důležitá záležitost, protože tak, jak tady třeba nacházíme do dneška problémy, když jsem se zmiňoval o tom DDT, tak si vyberete místo pozadové v České republice pro ovzduší, že budete mít čisté místo třeba Hrad Buchlov a zjistíte najednou, že to místo je nejkontaminovanější v České republice, protože všechny ty dřevěné konstrukce jsou napuštěny DDT. Nebo kopnete tamhle někde a oni tam pytel DDT. Čili to je bohužel to, co tam také bude a oni na tom byli podobně, čili je tam jednak ta stará zátěž a samozřejmě to, co se s tím děje, bude představovat dlouhodobý jakýsi problém. Zatím se tedy pracuje na jakési interaktivní mapě, což si myslím, že by byla velmi dobrá spolupráce pro CNI a informační zdroje, které máme, zatáhnout do toho prostě to, aby se to zvizualizovalo. Aby tam třeba vyskočili to, co Michal zmiňoval, ty místa národních parků nebo něčeho takového, co je ohrožené, co bude problém a co bychom měli do budoucna řešit. A jako highlights prostě světýlko tam bylo a upozorňovalo nás na ten problém. Já se omlouvám za tu angličtinu těch slajdů, ale vzhledem k tomu, že jsem to chtěl poslat i těm kolegům, tak jsem to udělal rovno anglicky, aby se to nemuselo překládat. Stejně jsem neměl čas počíst celý, takže děkuji za pozornost. Otázky nemáme, asi jsou všichni hladoví, ale jestli by se někdo chtěl zeptat pana profesora Holoubka na něco z publika. Tak, pan doktor Smrchánek. My máme tu inventarizaci 10 000 lokalit. Ukrajina je cca větší o pol, čtyři a půlkrát větší do počtu obyvatel. Jaký počet těch kontaminovaných míst, a teď opomíneme, že my tam máme opravdu malý čudly v tom našem programu. Očekáváš, že na Ukrajině je dobré a v takových desetiletí, myslíš, se dostaneme k nějakému reálnému posunu sázací? No, obě ty verze Národního implementačního plánu Ukrajiny počítali s tím, že Stockholmská smlouva neřeší ty problémy vyřešit, ale udělat inventarizaci. To je to, o čem jsem mluvil na sanacích. Tak ty současné informace se týkají zhruba asi 2000 lokalit. Ale není to skutečně průzkum, který by byl nějak exaktní. No a vzhledem tady k této situaci, já si myslím, že to může být samozřejmě řádově zhruba ty rozloje větší. Na druhou stranu něco z toho bude pryč a vzniknou nové. To znamená, bude tam kontaminace taková přímá, že je jasný. A je otázka, co odkryje to, že se začne rekonstrukce. Protože první, co bude, tak se musí postavit byty. Takže přitom se vlastně budou odkrývat další a další body. A myslím si, já jsem za to, a do dneška jsem za to zodpovědný, tak je v Turecku. A oni to mají v zákoně od roku 16 Turci a do dneška to běží a ten proces je taková never ending story jako každá inventura.
Já si myslím, že když tady bude něco, co bude skutečně, pokud ta válka rozumně skončí, tak za 10 let budeme mít jakési seriózní informace. Protože zase do spousty těch lokalit se nebude dát prostě dostat z důvodu toho zaminování a dalších problémů. A nebude to priorita. Můžeme prostě udělat to, co bude pomocím, s čím, co bude. A oni se samozřejmě snaží, oni chtějí sedět doma a nic nedělat. Jo? Čili to jsou akademie věd a jiné ústavy, které se na tom snaží podílet a mít jakési informace, protože už od toho Černobylu jsou zvyklí takto pracovat. Jo? Čili ten styl práce tam je samozřejmě, ale kdy to bude realizováno, těžko říct. Už nejsou dotazy, tak já ještě dám takový nějaký závěrečný slovo.